Takže píská jste tři turnaje a finálovej. Jak se píská futsal tour oproti běžným zápasům? Takže tyhle turné futsal tour se berou tak z hlediska jakoby turnajového způsobu. Ty mistrovské utkání, samozřejmě tam člověk ty pravidla musí dodržovat striktně, ovšem tady ty mužstva to berou jako pojetí celou turnaje, takže jsou vůči sobě ohleduplní. Takže i to rozhodování je takový snažší, samozřejmě člověk musí být neustálým pozoru a situace hlídat. Co byl letos asi nejtěžší moment, kdy už to bylo vyloženě o nervy? Nejtěžší moment bych neřekl. Já bych to vzal, celý ten turnaj futsal tour proběhl v rámci fair play. Co jsem se mohl podívat, tak asi nejtěžší to měli rozhodčí v dopolední skupině tady v České Lípě, kdy na sebe narazili mladší hráči, ty 18-19 letý, kde to opravdu mělo náboj a ta nervozita se přenášela i na hrací plochu. Jo. My jsme rozhodovali ty utkání těch zkušenějších mužstev, kdy opravdu tady se hlídali navzájem a nemuseli jsme, dá se říct, nic složitého řešit. Jo. Liší se hodně hra takhle ve skupinách a pak ve finále? Neřekl bych. Ty utkání mají samozřejmě v tom vyřazovacím způsobu nějaký náboj, zejména pokud je to o jednu branku, tak to mužstvo s tím deficitem se snaží prostě vyrovnat. Jo. Trošku tomu napomohlo i, že organizátoři posledních 30 vteřin se zastavuje čas a tím pádem mají čas se na sformování a na tu taktiku. Na boje.